Tak čau všem u dalšího videa z COD. Čus. Zase budeme plundrovat. Jo, toto je rychlé. Je, hraje s náma Willy Wonka. Továrny na čokoládu. Jo, jo, a ještě no. K tomu na ovladači. Na PlayStationu, no. Je vůbec pro PlayStation Discord? Ne. Když jsem hrál, když hraju s kámošem Fortnite, tak spolu mluvíme přes ten. On má teda Xbox. A to spolu mluvíme přes ten live, který máš na to, na PCčko taky, nebo můžeš se tam taky připojit na ten a když jsem hrál ještě s dalším kámošem, který má zase PlayStation a ještě s tímhle, s tím, co má Xbox, tak jsme se museli dohadovat přes ten, přes invoice chat. Tady je nějaký šmejt. Jo, dostal jsem ho, hetka. Ty vole, už jsem to. Sakra, co to má za zbraň? A ty malý uziny mají větší damage, než ty vole mrňavý šmy. Dostal. Teď? Myšlen. Co TV station? OK. A my jsme sami? S náma už není vonka. Nebo jo je, mně se zdálo, že tam není. A ono teda naštěstí dneska už je v těch hrách ten invoice chat většinou celkem dobrý, celkem kvalitní. Takže se tam přesto komunikovat dá. Aspoň že tak. Tak pojďte, jsem tady na satelitu a vyčkávám. Když v tom Fortniteu, tam ti může na hlavu se přichytit mimozemšťan, nebo tam byl, já nevím, jestli je tam ještě pořád. No a když mluvíš přes ten in-game chat, tak ho slyšíš, tak divně, když má na hlavě ten nesmysl. Nikdo nikde. No ale ani bedny tady nějak moc nejsou. Byli, to schytal. A to někam myslím letěl tou helikoptérou, ne? Ne, to byl nikdo jiný.
Do mě marknu. Vždycky jenom čekám, kdy dostanu. Typu do hlavy. Mám balón. Jední hře, co jsme hráli včera, tak jsem měl nazbíraných snad asi 260 tisíc. A nemohl jsem za boha najít balón. Pak jsem sebral ještě drop. A balón pořád nikde. Jdu pryč odsaď. Na záchodech je skovaná. A teď konc dva balóny najdu. Tady už jsem byl. Nikdo tady si zavolal stíhačku na prachy. Ta stíhačku helikoptéru na prachy. Ty vole, já spadnu z toho žebří posranýho. Ty hodně daleko od... Už je pryč. Nic, tak jsem pryč. Ty vole. Kdo po mně jde, tak slepice po flusu. Odkud, vole? Má snajpravku nebo něco, má na mě zabil. Já jsem teďkon začal taky nosit snajpravku. Loadoutu. To se občas celkem hodí, tu brokárnu jsem skoro nevyužil. A tu snipu už párkrát, jo.
Minimálně na to, abych si scoutnul. Dobrý. Někdo s misem posílá cluster strike. No. Já jsem si šel před stíhaček u sebe, jestli to nehlásí nám oběma. To možný, no. Market. Dopřál. No ammo. Enemy hilo above. Ty vole, už mě pálej. Jo, dostal jsem ho. Ty vole, druhej. Jsem mrtvej. Ale označil jsem ho. Já zatím tady sbírám. Mám celkem dobré naleziště a nikoho jsem tady zatím nepotkal. Já dám ještě jednu, dvě hry a končím pro dnes nějak. Mám náladu se válet. Na gauči, u televize. Off. Někdo byl. Krčit. Měl se blížit k oblasti. Tím hráč. Ahoj Honzo, jo. Ona zdar. Dobrý. A jde. Kurva, to je tak nádherný počítač. Tak jak jsi nakonec poradil s napájením? No to je, protože já jsem... Jak jsem měl předtím jenom na dvě, že jo, tak jsem tam nechtěl všechny rozdroje na dva, všechny kabely, že jo, tak jsem tam nechal jenom jednové, jakoby PCI-ko. Všechno jsem to zadělal, že já koukám, že to má tak grafiky od 3, neříkám, že si dělá, tak dělal, ty vlastně to toho rozebírá kvůli zdroje, že já jsem to dělal. Takže ty vole, tam je takovýho místa, že prostě tyhle to nenapojíš, když tam ten zdroj máš, vole, jakoby kabel už tam nepřidáš, no, ty vole.
No ono je nejhorší, že když jich zapojíš míň, tak ta grafika si stejně pořád vezme ten samej proud. No. A... Tak se ten jeden konektor může hřát, no, nebo ten konektor, přes který jde větší proud, než na který je dělaný. Hodil by se balón? Já balón mám a mám u sebe jen 20 tisíc, ale nevím, kde seš ty. Jo. Kde jsi, balónku? Ale mám balón, juchu. Jednou si se chytil. Tak já jsem si Honzu stlumil, jak přišel poprvý, a teď zase slyším potichu, jak se zase budu se zlasitit. Až chcípnu třeba. Jsme první. A dokonce ty vole. První milion máme. Zrovna vybral to blbý. Čepry jsou na okrajích. Tak a to zkusit. To je zase sem market. 25 tisícem a to bych brečel. Nevím, jak to bude vypadat z ray tracing. Úplně stejně, ale nechci tě zklamat. Ne, jako když to hrál předtím bez ray tracingu, tak potom, co jsem ho zapnul, tak trochu změna tam je, ale rozhodně ne taková, že by to muselo žrát až tolik výkonu navíc. Nebo teda ono musí, že jo, ale jako, že dostaneš tím... málo muziky za hodně peněz, to řeknu obrazně. Jediný, co zůstalo původní v tom kompu, to, tak je asi základ a pracák, jen se měnil úplně všechno. Jo, autobus se dvěma bednama. Pa, pa. Třeba ty grafiky jsou hrozně velký, teda to. Jsem posílal, ne, na Discord tu fotku? Jo, posílal, no, to. Ještě, že k tomu... Ještě, že k té grafice aspoň dávají už tyhle, jak jsem to... Ty. Od který? Ne, to jsem neměl brát tohle. Tyhle... To byl? Ještě, on se mi to ani... Jo, vzal jsem mi to, no. Proč? Bral na blbost. Cargo's on board. Expo is leaving the AO. Cargo deposited. Good work. Myslíš, že budeme první? Nebo to poserem? No nevím. A se tady ascendu do 30. patra. Na tom nebude nějaký prevít. Vidím, jak nahoře na mě bude čekat hlaveň. Tady nikdo není? Super, jsme první. Zatím to probíhá úplně stejně jako včera. První hra třetí, druhá hra první. No nic, já se jdu vyčůrat, hned jsem zpět. Jo, zatím pomalu pouštím.
Jistá CPček je v každém Battle Passu zdarma. Jo. No. Nebo minule byla, teď konc taky, jak na to koukám. No, tak a to odkazím, je to teda jeden. Tak jsem naspátek, pařmení. No, mě to dělá šejdry. Jo, jo, mě to taky dělalo dlouho šejdry. Já už myslel, že se tady oběsím. Ale tak u Honzy se nedívím, ten má novou grafiku, tak tam si musí přepočít to. Já ani nevím, kde jsou uloženy, jestli to je uložený na disku, nebo v té grafice se to přímo někam ukládá. Ale buď rád, že nehrajete na Linuxu, já mám na notebooku Steam, mám tam stažených pár her. A třeba GTAčko mi buildí Vulkan Shadery třeba 20 minut. A jenom na Linuxu chce GTAčko dělat shadery. Nechápu, jak to funguje, jestli to nějak akceleruje. A GTAčko běží na Linuxu? No jasně, normálně skrz ten jejich Proton. Ty vlastně si vybereš v nastavení Steamu, že chceš zobrazit hry, které jdou hrát pomocí compatibility softwaru názvem Proton, což je normálně přebalený Vine, a ten Steam se úplně o všechno postará sám. Ty ani nemusíš mít systému Vine. Vybranou nejlepší verzi Vineu. Přesně tak, přesně tak. To vím, že bylo na, na ten, jak se to jmenuje, na Mac. Byl nějaký software, který ti udělal z tvý aplikace a z Vineu DMGčko, myslím, že ten software na to se jmenoval Vinebottle. A udělal ti DMGčko, který ti normálně tam nainstalovalo Vine potřebný verzi, a nebo v té verzi, kterou jsi k tomu dal. A tak on existuje nějaký jakoby wrapper nebo nadstavba nad Vine, jak pro Linux, tak pro Mac. Jmenuje se to Play on Linux nebo Play on Mac. A tam si můžeš zvolit, jako nainstalovat všechny verze Vineu a každý aplikaci přiřadit jinou verzi s jiným nastavením. No, ona byla i nějaká Linuxová distribuce, ne? Která uměla nějak spravovat právě víc těch verzí Vineu současně. Team OS? Ne, tohle to bylo jako nějaký otevřený. No. Tak ono vlastně, teď já můžu hrát i s těma, než se mi stahou ty shady, jo, vlastně to maximálně bude. Já jsem včera taky tak hrál celý večer. O, naběhlo mi to úplně na útra, to je paráda. Akorát teda nedávno jsem si pustil StarCraft a ten mi napsal, že nebyl schopný detekovat... Dvojku? Aha. Že nebyl schopný detekovat ten hardware a nastavit podle něj detaily. To mám potvrdit sám. A pak mi tam psali, že jestli zaznamenávám pády a mám AMD grafiku, tak si mám stáhnout nějaký snad shadow details na minimum. Nebo v nějakým typu. Ale mě to nepadalo, takže... Kolik máš shaderů? 4% na sekund. Jo, ono se to pauzne, jo, když budu s váma hrát. Jo. No tak. Kolik je? Dám tomu ještě 6 minut. OK. Pane, co jsem? A na Steam Decku tam taky, myslím, běží Steam OS, ne? Tam šoupli. Jo, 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 taky tam běží. Se dá koupit Steam Deck? Hele, ani nevím, já jsem viděl akorát nějaký ceny, kolik to stojí. Katana. Nevím, jestli se to dá koupit. Ne, tady je nějaký nový pejsek, jo? Je ne, dostupný ne. K rezervaci. Hmm.
No to vypadá dost jako PSPčko, akorát, že na to můžeš hrát Steamovský hry, nepotřebuješ na to ty speciální jejich nebo co ono to do toho bylo. Jsem takhle jednou jel do práce a viděl jsem tam nějakýho týpka PSPčkem, jak hraje Prince of Persia. Toho 3Dčkovýho, kde už si mohl teda běhat pozdě, nemyslím tu plošinovku. Nejlepší je toho původního Princes Perzie jsem měl na tom, na kalkulačce. Jo. Není to teda obyčejná kalkulačka za 200 od Vietnamců. A to Texas Instruments poměrně velkým displejem, snad 480 na 200 bodů nebo tak něco. Vypadal na tom celkem pěkně. A pak jsem ho musel odinstalovat, protože jsem měl zkoušku z teorie obvodu. Tak jsem si tam dal nějaký ten Spice software, jako do kterého nakreslíš ten obvod a on ti spočítá všechny obvodové veličiny. To na 66%. Super, super. Jsem trošku podváděl při zkoušce, ale... Jo, to říkají veřejně, že jsi podvodník. Ale tak ono stejně nešlo o ty výsledky, ale hlavně se hodnotil i postup, že jo, ale zkontroloval jsem si, že ty výsledky mám stejný jako v tom, jako to, co mi vyšlo. To jo, o víkendu se stavíte na pivko teda? Já, sobotu bychom mohli. Určitě. Sobotu? Mm. Oho, zase, ne. Jo, sobotu. Zase v ty čtyři, no. Já jsem v pátek úplně vyšťavenej, vole, pak po práci. Tak to já po práci vždycky naberu, třeba přes práci se mi chce spát a po práci nějak ožiju. Mám to nainstalovaný. Ale ono večer je přece jenom i s tou veřejnou dopravou trošku větší problém a budu mít ještě tu službu do toho. Tak zapnu aký nahrávání a jsme dobrý. Tu máme decibela. A jeho kámoše. Na mýho pajdu. Tak pouštím. Tak jo. Pouštěj. Nehrajete někdo Apex? Ne. Mám ho na Switchi. On je i na Switch? Mhm. Co na Switch měl? A jenom právě, jestli byste nechtěli třeba někdy dát zase Apex. I když mě se ta nová mapa, co tam je, teda moc nelíbí. Jako graficky mi přijde už až taková moc. Jako kdyby vývojáři brali moc LSD. Jo, já už vím, proč v tom, v těch Cold Warech, cože máš, Error? Já mám Error? To říkáš, nebo se ptáš? Já říkám, že třeba berou. Jaha. zapomněl. Cold Warech, něco. Jo, že toho operátora ti to vybere, jestli seš na straně Varšavského paktu nebo NATO. Aha. Takže já jsem tam toho měl vybranýho pod Varšavským paktem, ale hráli jsme NATO. Takže mi to dalo toho, co mám vybranýho u NATO. Yeah. Yeah, hejzl. Čau. Je ty vole, a teď jsem to dostal já. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Aha. Headshot. A už je pozdě. Tak kam? Nevím. Hills? Mohli bychom podívat se zase do dvířek. Au, to šlape úplně jinak. A musím říct, že je teda víc platný než RTX-ko. Mi přišlo nastavení Ambient Occlusion. Je to dost. Reálně je ten obraz. To je tady zase někdo střílí. Jo, rád si ji vezmu. Nebo si ji můžeš dát, jestli na ní máš chuť. Mám kontrakt, most wanted. Jo. Sekrý. Ne, já mám ještě fantu, lásko, dík. Dobře. Jsem byl v tom baráku, mýho. Jo. Já jsem tady sebral nějakou blbou bouchačku zase. Tak já jdu pryč. Pouštím oči. Pouštěj oči. Tam jsem byl v tom velkým. Jo, koukám. A vypadá, že tam někdo je, ne? Poblíž, nebo ne, to mi akorát zkreslila. Ale je kousek od nás. Ale on skočil už pryč. Ale balón. Ale zatím jedním naším, ale skočili. Kdo z nás chcípnul, jo? No, ten slovák, co ho máme. No vidíš, se ho můžeš pustit nebo? A asi ne. Cože? Žena celé kláč si zarval. A tady je moje Claymorka, tady už jsem byl. Jsi amatérské. Proč chodím furt dokola? Asi protože zatáčíš jen jedním směrem? Asi jo. Ale ještě 5 vteřin přežijí, Milane. Jo, snažím se, věřit. Snažím se dnes. Uvidně zavřu to okno. Tak jsme... Máme 150 litrů, jo? Jo. Jo, a dveře. Kde? Tady 200 metrů. Tady. Označ je nějak. Je tam na té farmě ze zadu. Jo.
a tady u toho. Tak proběhni, já tam pak proběhnu taky. Běžím teda. Běžíme do stejný lokace. Kde to je, sakra? Dobre. Kdo po mně jde? Tam jsem taky. Sakra, jsem u decibela. Elektrický, tady jsou všechny elektrický. Ty otevřený nejsou. Dostaneš se k nám. Aha, Tak já jdu radši k vám, než abych vypadl někde. Prostřed toho. Proč vzal, nebo kdo vzal bounty? Mohli vzít spíš moc bounty. Ty vole, potřebuji balón, sakra. Vtipný je, že ty v té místnosti s těma elektrickýma dveřma nejde položit claymorka. Je tam nahoře, jo ne. Jo, já mám 232 tisíc, vole. Nájza. Já ho nevidím kolem sebe. Já jsem vám označil. Už to... Jo. Vidíš ho? Ne, já ho nevidím jakoby na herd nesmyslu. No to tak, já taky ne. Aha. Já ho vidím. Silence. Vidím ho na tom, ale jsi asi hodně daleko. Je dole. Super. Jakože šel po schodech dolů, nebo jakože je... Mrtvej. Ne. Jakože jsem ho zabil. Jo, šikovnej. Tady je ještě jeden. Buba. Hele, kousek od nás je ta, je drop. Ty vole! Hele, sundal jsem ho. Ale já ne. Jdu za tebou. Je tam ještě bacha, ale leží tam, jo, ne? Je, jsou tam dva. Kde je sakra? Tady. Bacha ještě dal někde. Ty vole, já ho nestihnu ani zabít. Ty vole, mě to zase vyhodilo, jo. Invite. Dlhá je. Tady zrovna nemáme žádný drop. Skáču nikam mimo, já se nechci s ním oprát. Teď nikdo není, vole. Do pytla jsem myslel, že mě nevšimne třeba. Budu prd. Aha. Je to dobrý. Já to pověděl, je to kyselý jak cetek. Když nevím, jaký kyselý cetek. Ale říká se to tak. Decibelák vzal most wanty, tyjo. Tu by se mi hodil balón.
No, už jsem jistý. Cože? Já jsem vylejzl. Pytle, jsem dneska levej. Chtěl jsem si rejpnout ničím jako jenom dneska, ale... Kdo ho sejmul? Já. Aha. On se tu zjde o prachy. Já tu mám dalšího. Kde byste? 20 tisíc jenom sakra. Na to nevyprat. Říká, ale to zno nezabil ty vole. On mluvil o jiném, ty jsi 100 metrů ode mě. Ty musí být ještě někdo další. Pytle mě přijal vlak, já jsem spadl mezi vagóny. Jsem tam viděl červenou bedínku. A byl jsem moc greedy. Vole, ani jeden balón, nikde. Jde mi, že ty balony nejsou moc rovnoměrně rozložený po té mapě. Nejsou, no. Jsou nějaký lokace, kde jich najdeš prostě pět na jednou a... Pak jsou lokace, kde jich nezavadíš. Co jáš, prdel, ty král. No. Thank you.
Mám balón, ty vole, konečně. Teď mě nikdo zabije. Já se vsadím. Já jdu zase dolů, ty vole. Jak bloket? Nade mnou nic není. Ty krávo. Tu pryč, vole. Ztratil jsem balon. Ty po tobě? Jo, byli tam dva, jeden s sniperovkou, tak zdrhám. Ale jsi tady kousek ode mě, tak tady kousek je balón, jestli to. Jo, běžím za tebou. Ty vole, oni běží za mnou. Všimli, že mám 500 000. To je možný tohle. Tak běhni sem a... Jsou 180 metrů, dobrý. Takhle, ty jsi zazdí... Ne, dobrý. Tady jsou dveře. Jo, díky za balón. Jdu ho vyhodit. Ty vole, tady někdo střílí. Ty máš u sebe ještě víc, co? Tak já ho... Hodně. Ty vole, tady jsou nepřátelé. Pojď to tam, když tak ještě do toho balónu, ten zbytek. Já už utek. To už mám plnej. Jo, no dobrý, ale do mýho. Jo, běžím. Hotovo. A pojď za mnou, když tak tady ještě jeden. Jo. Ty, kde jsem ho ztratil? Já jsem tady jeden brál. Já vím, ale já jsem tady viděl ještě jeden někde. To možná splet. V pohodě, stane se. You are market. OK, dík. Jdu zpátky, vole, tady je to nebezpečný moc na ráně. Mám balón. Jo, kde seš? Blackburn, 125 mám metrů. Mám v letišti. Běžím za tebou. Enemy dropping into the AO. Jsem ven? Asi jo, tady se pouští blbě. Vypust klidně tady. No nic, já půjdu jenom než ty. Nebo nechceš bejt, jo? Tak nedává to smysl, víš? ...350 metrů od nás money drop, ale už tam skáčou. Ty vole, decibely, ty jsi mě vyděsil. Jsem za tím money dropem je vykropit. A nebo bysme mohli tady na toho Chopra. Ale ten je nad tím, nad storagem. Ten... Tak na druhé straně je ještě jeden. Beru ten money drop. 75 litrů jenom, jo. Ty vole, tady je lidi. Sakra, zdrám. No out, no out. Jo, my už máme uloženo. Vole, odkáž,
Jo, to je chopper, fuj. Někdo sem pálí, docela dost. Někdo za náma pálí. Já to po mně střílal, ty vole. Nevím, přijde mi, že ten chopper asi. Jsou nahoře dva. Možná tady, ale... Ty vole, už po mně zase pálí. Hele, nepřítel, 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 je tady přejeděl hajzla. Z toho vlaku nikdo střílí. Já, nevastan. Ještě jsem měl vyplej mikrofon, šel jsem za money dropem, nedal jsem to. Hezkej přejezd. Nejde tohle rozbít? Nejde. Dobře, jel ty Kubo, sledoval jsem tebe. Aho. Dobře, teď jsme první. Ne. Já jsem odpítl. Dobrý. Dali jsme to. Po druhé první. To je znamení. Já bych dal ještě jednu, dvě hry. OK. OK. Play again jsem dal? Ne, ty jsi neměl. Ale ono to asi... No tak to jsem mě poslechlo. Jo, tak už asi jste ve hře, co? Já jsem dal back teda. Ne, nejsme ještě ve hře, ale už nám ní to loaduje. Loaduju, no. Tak já tam s váma nejsem. No, tak mi pak asi taky vyskočí. Nejseš party leader, tak nemáš dělat nic. No jo, no. Tak já si jdu zatím dělat pití. Nic nemačky. To funguje, na to nešahaj. Grab some target practice while you can. Tak já dávám líf. Ty vole, mně se to celý sek... Ne. Ne, já jsem dal leaf. Aha.
včera, než jsme hráli s Honzou o Battle Royale. Tak co? Hrajete? Ne, čekáme na tebe. Poslal jsem ti inf, čekám, až se připojíš. Jsem tam. Juhu, tak to zapni. Tady jsme všichni čtyři. Přesně. Milan, Honza, já a zombík. A Fajda. Ježiš, oni udělali remake Dead Spaceu. Budeme se bát. Jo, už vyšel? Já jenom čtu, že jako je v plánu, nebo jo. První záběry. Já ani nevím, jsem asi Dead Space asi neviděl. Dohrál všechny tři. Tak koupil jsem si jednu hru na bání a tu jsem nedohrál. Ne? Outlast. A nedávno jsem si ho zkusil pustit znova, akorát přes VR-ko a vypnul jsem to ještě dřív, než se tím. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier in combat in the air. To máš za pouchačku. Teď? Pingnul jsem tam Boneyard. Dobře. Ale máme dva stejný. Honzo, ty jsi nám neřekl, že mají dvojče. No. Nás je víc. To je venku nějaká zima. Víč? Jdu pro ten Most Wanted. Nikdo po mně pálí. Co, ještě že ten Most Wanted zatím nemáš. To mu sebral. To sebral? Mhm. Tak pouštím oči. Bože, tady je lidi. Ty vole, jak to, že ho nemůžu sejmout? Začnu dveře někde. Jo, tady jsou dveře. Je tady nepřítel, ty vole. Sejmul jsem ho. Ty vole, a jeden sejmul mě. Teď jdi dovnitř. Jo, aha, ty už seš. Vole, jsou tady dva. Kuba se sniperkou. A máte dveře, jo? Tady je někdo na zkusu.
Kde jsou ty dveře? Tam. U přistávací ságory. Ty vole. Aspoň se vlastně umlátím. Ty vole, co má za zbraň? Je kreknutý. Ten dole. Běžím k tobě, Kubo. Je dole. Dorazil za... Nedorazil ještě. Dobrý. Já na ní nalákám ustač. Ty vole, nikdo mě zase stejnul. On se oživil, no. Jaha, on se asi uzvedl. Hele, je tady. A teď... Jde dorážet. Teď chci. Ale tady mě možná někdo sejme. Dveře jsou tady v těch místech. Mám tady dveře. Už jsem jima prošel. Jsou normálně venku. Dělaný sniper. Já si nevidím. Jo, tady. Do pytle. Yeah. A on za mě utek. No, já jsem smrzený. A jdu k druhému místu, kde bývají víc. Tak je úplně na druhé straně mapy ten recon, co jsem tam sebral. Friendly UAV overhead.
Contract failed, stand down. Your teammate has been designated as a high value target. Guard him at all costs. To je? Tady už někdo byl? Nevybral. Já, jízel. Pustě, jsem přeskočil garáže s autem. Kdyby to tu chtělo nějaký wallridy. Vole, tady je balón teďka, a mě, že když se mi potřebovala, tady nebyli. Bed na to balón. To bývá. Je čtvrtý, jo. Ale za půl minuty, ani ne za čtvrt minuty by se to mohlo trošku pozměnit. Tady někdo nevím dá. Někdo pálil po tom tomu. To prud. A to jo, zrovna... A jsem zrovna vyhodil balón. No, jde to něco prud. Go save me. Enemy UAV overhead. Je, vole. Loupím se nikdo ní. Ne, to je tady můj. Ty vole, nepřítel. Bacha Honzo, někdo tam padá. Je nebo... No, ale ty palby... AAAAAH! AAAAAH, jízu! Je dole, čopr je dole. Ještě jeden na mě. Jako nepřítel nebo čopr? Dobře, dobře, Kuba jist. Kuba je tam tady hezky vykropil. Ty vole, tady mě někdo sejme, já už to vidím. Pro
radši někam se schovat a odevzít. Prej 150 tisíc. Když ono už je 50, no. Jsme první. To může stát za 50 vteřin. Mě zabijou, budeme poslední, vole. Já jsem počkal, až si sebere drop a pak jsem ho sejmu. Charakterně. To si ještě sejmu Chopra, to musel být na čem. Ja, tak to byl ten Chopra, co jsem viděl padat. Já jsem si říkal, že tam nevidím Milana, ale slyším padat Chopra. Vy jste 2 kilometry ode mě, víš? Jo. A myslím, že bychom i mohli vyhrát, jestli se nám to povede teda. Teď to nezakrýkneš. Jo? Jsme první. Jo. No nic, já to pro dnešek asi balím. Ty vole, tady dveře. Ještě jednu dáme, ne? Já už ne. Už ne? A ty, Honzo? Tak dáme, já ještě jednu dám. OK, tak já taky ještě jednu dám. No už se nějak do toho nechce. Chci to zakončit tak výhrou. Tak se mě hezky, Kubo, no. Taky. Jo, hele, tak čau. Honzo, čau zítra, syn, na tom. Na Tarkovu. Na Tarkovu a Milan nemá Tarkov, co? Ne, já nebudu kupovat Tarkov, mě by ta hra nasrala a... Já jsem si právě říkal, že to není úplně pro tebe. Není, no. Jako bavila mě docela Arma, ale to je single, víš co, tam si za chvilku zvykneš na to, jak se to AIčko chová, ale... Je, Arma je i mulťák, ne? Jo, taky, ale já jsem hrál single. A Tarkov není single vůbec, ne? Je, ale nemáš z toho žádnej loot, nic, a tam jde především o loot. Chápu. Je to spíš, aby si protrénoval tu mapu, protože jak jsem říkal, tam nemá žádnou minimapu. Ty vole, decibel zas tady není. Takže... Ne? Já jsem to říkal. Jo, on Kuba zmizel teďka. No, v Tarkovu právě, že nemá žádnou mapu, takže je to spíš, aby si z ty mapy třeba proběhnul v tom offlineu. Jo. No. Nevím teďka, jako mám oba dva no joinable. Já se přepoju k tobě. No já... Tohle se mi to nějak divně seklo, ne? Ale tak zatím se mějte. A čau, čau. Čau. Podaří vyhrát. Čau. You are no... No, už jsem party leader, tak teď se můžeš, nebo já ti dám invite. Juchu, seš tady, tak já to pouštím. Ne, v pořádku, já jsem se jenom koukal, co chroupeš, ale pak jsem si uvědomil, že hraju hry a nechci mít mastný ruce a mastnou klávesnici, tak ti to nebudu žrát. Hele, Honzo, vzpomeneš si na škole, na základní. Kdy jste měli, vole, jako povinný čtení, jako třeba, že jsi musel přečíst celou knížku, to ty vole nebylo v druhý třídě a ve třetí, že ne? To si fakt nespomenu, ty krás. Já mám pocit, že až na druhém stupni takovýhle bejkárny jako chtěli. Cože, jak mě dostal? No, já to budu řešit, až to škola bude chtít po nás.
pak jim odepíšu něco ve smyslu, tak vy vracíte prachy jako 2 měsíce a po nás chcete týden splatnost? To jste se asi posrali, ne? No ale to mě nezajímá, je to jedna entita, prostě škola. Ale jo, my máme na učitelku fakt jako velký štěstí, ale... kam poletíme? No to označili. Tak tam letíme. Já si myslím, že povinnost takhle číst knížku a vést čtenářský deník je až od XY prostě věku dítěte. Vole, už po mě nikdo jde, vole, já už jsem pajdu. Do prdele. No ale dali se od dveře. No to je mi k hovnu, když jsem mrtvej. Vole. Padnou, teď nemají moje prachy, vole. No to byl blbej nápad, jsem letěl, Honzo, teda. Dej mi ho! Hle, já ti tam jdu pomoc. A nebudu srát. Je dole. Super. Pikovnej. Tady padá další. Musím vzít jeho prachy. Že tady odsaď to nesej mu toho hejzla. To tady zachrání týpka. Máme zádu, no. Ty vole, nikdo sem po nás pálí. Tak po něm. Vidím.
ty vole, tamhle. Dal dropping, vole, kde je dropping, vole? Pouštěm oči. Tady je nějakej, vole. Je tam. Jo, počkej, to nejseš ty, vole. Nikdo jiný. Vole, dítě tam celou dobu, do hajzlu. Tady jenom střílíme a neplundrujeme. Ty vole. Najprák. Jajé, sakra. To třetí mě dostal, to je z dýma dva se tady. Zeleninový salát tam udělali. Jo, ale je tam nahoře za kempené na jednom, to na tom jeřábu. Jako normální ten, co děláme my, nebo? Ne, tak ten, no, ne. Ten na okraji, takovej. A na okraji stadionu nalevo, ještě. Tak napravo. Kurva, já nevím, o čem mluvíš. Já tě, počkej, já ti to označím, teď budu skákat. Tady je. Mhm. Dobře, já tam běžím. Tohle není možný jako. Teď silence si vezmu. Jdeme na ně, vole. Dveře, slyším. Tuhle, tady nic není nahoře. Jdu tam za ním, za hajzlem. Jo, ty tam seš, aha. Ty vole, nikdo to chcou. Já tě zachráním, hele, možná. Střílí sem furt. Ty vole, já jsem to přeskočil, kreten. Do hajzlu, já jsem pryč. Já jsem úplně dole, vole. Je tam. Jo, ale dostal to. Super. Mám tady dveře, kámo. Tady jsou dveře. Jo. You ready to do this?
target identified. Slot the bastard. Počkej, lásko, já tě příště taky přihlásím. Aby jim to chutnalo? Se budeme druzí. To je vadě. Nevá. To se nikam nedoběhnu. Skákej, ty koko.
druzí. No, no dobrý. No nic, tak já teda končím, Honzo, díky za dnešní hru. Zase někdy. Zase někdy, čus čus. Čau.